Uzdravení slepého má dvě fáze. V první fázi Ježíš pomaže jeho oči blátem, ve druhé slepce vyzve, aby se šel umýt do rybníka Siloé, a až poté začne slepý člověk vidět. V první fázi jedná Ježíš, ve druhé musí jednat ten člověk, který toužil po uzdravení. V souvislosti s tímto úryvkem se mi vybavil Seligmanův koncept naučené bezmocnosti. Seligman popisuje stav, kdy se člověk dostane do dlouhodobě nepříznivé situace a tuto situaci není schopen ovlivnit, i když se snaží. Může se stát, že to pak člověk vzdá, přestane vyvíjet jakoukoliv aktivitu, i když se podmínky změní a mohl by uspět. Ztratí naději na jakoukoliv změnu. Například žák, který dostává i přes snahu jenom pětky, se časem přestane připravovat úplně, nebo písemku ani nezačne psát a odevzdá prázdný papír. Nebo někdo, kdo se opakovaně setkal se zklamáním ve vztahu, se uzavře a přestane vztahy vyhledávat úplně. Slepý člověk z Evangelia měl důvody k naučené bezmocnosti. Byl slepým od narození, a k tomu si jeho okolí myslelo, že příčina jeho slepoty je v něm nebo jeho rodině. Navzdory tomu to nevzdal. Vyhledal Ježíše, už to je aktivita, a pak dělal to, co mu Ježíš řekl. Je důležité neztrácet naději a také pouze nečekat, že se něco stane. Často je důležitá právě naše aktivita.